Vítam vás pri našom ďalšom Rozkecáno. Zdraví ťa Vilko a spolu so mnou je tu aj Práža. Nazdar. Ahoj. No a dnes tu máme 16 tém, proste kopu. Začíname Slovanom, máme tu Artetu, Marseille, Saného, Frejža, Dortmund, Neymara, Wernera, Rashforda, Roya Keana, Pikeho, Lewandowského a ešte asi 6 tém som preskočil, takže fakt, máme toho ranec, ale ty si nám chcel ešte niečo zdeliť, Lukáši, však. No, že máme uzavřenou skupinu, ale ne, ale že streamujeme v uzavřené skupině, takže kdo tam nejste, tak rádi vás tam přivítáme, máme tam pořád něco lehce přes 50 lidí, takže kdo se bude chtít připojit, budem happy, budem rádi. A kromě toho, že tam streamujeme manažera, tak tam jsou i bonusové otázky, že jo, z každého rozhovoru, podcastu, z každého rozhovoru. A možná tam budeme i něco přidávat pozápasový, ale to ještě řešíme, uvidíme, vyzkoušíme a budeme vás informovat. Každopádně, kdo nás chcete podpořit, koho baví i ty podcasty, tak budem určitě rádi. A jdem na podcast. A vlastně budeme streamovat, vlastně včera jsme streamovali asi verejně, ne? Lebo je nová sezóna, takže aj tam si to můžeme ještě raz vzpomenout. Jo. Máš pravdu. Jo, máš pravdu. Nová sezóna, jo. Jo. Lipsko jde utočit na titul po třetíkrát. Dobre. OK. Ale tak mám dobrý tým, tak čo? Jo. Ne, jako máš dobrý, ale... Teraz už mám velmi dobrý. Ale trofej hovoří jasně. Politánové ľavačky, bude sranda. Pojďme na to. Pojď už, Mare. OK. Slovan získal rekordný 10. titul. Futbalisti ŠK Slovan Bratislava získali rekordný 10. majstrovský titul v ére samostatnosti. Zabezpečilo im to sobotnejšie víťazstvo na ihrisku MŠK Žilina 3-2 v druhom kole nadstavby Fortuna Ligy. Belasi majú 3 kola pred koncom súťaže pred Žilinou ako najbližším prenasledovateľom nedostihnutelný 13-bodový náskok a v predstihu obhájili titul z predchádzajúceho ročníka. Čo týka titulov, tak Slovan má 10, rekord, Žilina má 7 a potom sú tam Košice, Bratislava, Artmedia, Trenčín s dvomi. Jeden titul má Ružomberok a Spartak Trnava. Čiže takéto info, čo týka Slovana, tak samozrejme aktuálne asi najlepší tým na Slovensku minulý rok alebo v minulej sezóne Európska liga. A proste robia to dobre, no. Inak to si asi zachytil, že Vice prišiel do Slovana, nie? Jo, videl som to. Na Instagramu, no. Jo. A našim takým tajným snom prezradíme, že chceme pána Kmotríka do podcastu, tak snad sa nám to podarí. A jo. Jo, to je pravda. Psali jsme mu na Instagramu, ale nedopsali jsme se. Takže napíšeme normálně do Slovanu na ten e-mail, co oni tam mají. Tam jsem ještě nepsal. To napíšu pak. Takže tak. Takže rádi bychom, protože chceme právě takhle i lidi z těch klubů, nechceme jenom fotbalisty, ale chceme vám přinést i něco ze zákulisí. Jo, takže tak. A myslím, že pan Kmotrík nám bude mít toho, co povedať dost. Jo, určitě, bylo by to zajímavý. A druhý téma, Arteta. Zápas jsme si prohráli sami. Arsenal po pauze prohrál oba dva doposud odehrané zápasy. A co víc, s nelibým skóre, dobře Gabča, 1-5. Asi málo kdo se podivil nad středeční výhrou Citizens, i když je pravda, že poměr 3-0 už hraničí s debaklem, náladu si nicméně kanonýři měli jet zpravit do Brightonu. Ani to se nepovedlo, navíc se už ve 40. minutě zranil Leno, kdy byl po tvrdém střetu s útočníkem Brightonu ve velkých bolestech odnesen na nosítkách. Teďka přímá řeč Artety. Zatím o jeho stavu nic moc nevím. Byl ve velkých bolestech, ale musíme si počkat do zítřka na to, jak vážné je to s jeho kolenem. Vypadá to, že ho chvíli budeme postrádat, ale snad to nebude moc dlouho. Věřím, že nikdo neměl v úmyslu nikoho zranit, říkal Arteta. No a zápas teda odchytal Emiliano Martinez, pro který to byl 7. start v Premier League, ale pustil 2 góly, takže úplně se neukázal. No, a jo, a ještě tady, co říkal k tomu zápasu Arteta. Udělali jsme hodně proto, abychom dneska v pohodě zvítězili, ale nebyli jsme zdaleka tak soutěživí, jak bychom měli být, když hrajeme v Premier League. První gól jsme jim darovali a posléze jsme prohráli řadu důležitých soubojů, takže je to jednoznačně naše chyba.
Na otázku, jestli nemá obavy z charakteru týmu, odpověděl Arteta. Není to o charakteru, je to o tom, jak zápasíte v utkání v Premier League, což bylo v dnešním případě 100 minut. Je to o každé míči, každé akci a ve chvíli, když ztratíte pozornost, váš soupeř tlačí. Není to bohužel poprvé, co se nám to stalo. Pokud chceme na této úrovni vyhrávat, je nutné do toho dát vše až do posledního hvězdu. Myslím, že hráči většinu zápasu makali, ale v důležitých momentech ne. A když je to tak, zaplatíte za to. Je to zjevně má chyba, protože já jsem ten, který tomu má zabránit a donutit je pracovat celou dobu na 100%. Rozhodně bude těžké zase zvednout náladu v kabině. Myslím, že po dlouhé přestávce prohrát první dva zápasy je strašně těžké. Kontext předchozí prohry s Manchesterem City a té dnešní je ale dost rozdílný. Po dnešku jsem daleko naštvanější, protože jsme si ten zápas prohráli sami a to je neakceptovatelné. A popravdě já jsem ani nevěděl, že Arsenal prohrál ten druhý zápas, kdy to hráli, ty vole. Včera. Ty vole, já bych se na ten zápas i díval a nevím, proč mi nepípl ten. Já jsem to právě těž nesledoval, ale jako zápas už jsme sledovali, to myslím, no, že no, jasný, oba jsme sledovali, jo. Zápas Brighton jsme nesledovali, tam jsem postrelil iba toho Lena, že jsem mu akože se zranil, ale jakože vím, že prehrali 2-1. Hej, já jsem úplně jakože vůbec nevěděl, že to, ani jsem nevěděl, jakože ten zápas vůbec byl, protože já bych se na ten zápas to prodíval včera, že jo, já jsem jakože nic nedělal včera. Mm. Tak to mě docela sere. No nevadí. Jo. Pepe ale koukám na... No koukám na sestavu a hrál Auba, Lacazette i Saka. Tyvo, to mě zajímalo, v jaký hráli formaci. Protože Live Sport ukazuje 4-3-3 s tím, že Saka byl uprostřed zálohy, což je píčovina podle mě. Už aj v zápase z City hrál Saka pravého krídelníka. No jo, ale kdyby potom hrál Pepe, že by Saka hrál vpravo a Pepe uprostřed, jako podhrot. Aha, že hrál aj Pepe, aj Lacazette, aj Aubameyang, aj Saka? No jasně, všichni v základu. Mm-hmm. Jakože, jak koukám na tu sestavu, tak jediný, co mě napadlo, že Kolašinač možná byl třetí stoper s Holdingem a Mustafim a Saka hrál wingbacka, to je možný, no. Protože jinak, abyste vy jste si to představili, tak vlastně ta sestava Arsenalu byla Bellerin, Mustafi, Holding, Kolašinač, Saka, Genduzi, Ceballos, Pepe, Lacazette, Auba. Což asi taky si myslím, že to hodili na tři, že Kolašinač byl uprostřed, no a Saka wingback. Daj mi ještě 5 sekund rovných a hned ti to povím. Se podíváš na to, ne? Na Uscord. Ne, čo si. A na co se říká? Na Uscord. Podle Uscord hrál Saka ľavého středného záložníka. Fakt? Že hrál vlastně Kolašinač, Holding, Mustafi, Bellerin, Ceballos, Genduzi, Saka, Pepe pravý krídelník, to je logické, Lacazette na roke, to je tiež logické, a Aubameyang hral ľavé krídlo. Ty vole, fuck jo. Požím si ešte hitmapu a dám si toho Saku. Celú ľavú stranu hospodaroval aj stred, no čo ja viem, či to bolo vyslovene stredný záložník, tam si Bellerina. Počkej. No kámo, Rita má úplně kraj, ty vole, ale úplně kraj. Jo, ale daj si Kolašinača a zjistíš, že má ještě větší kraj. Ale on má kraj podle mě, víš co, já si myslím, že Kolašinač, oni spíš... Kolašinač má totožnou hitmapu spolu s Bellerinom. Keď si klikneš obi dvoch, tak mají podobnou. To jo, ale podívej se, jakože kde končil Bellerin, byl mnohem ofenzivnější. Jo. Ono to klidně mohlo být, že Kolašinač jakože byl třetí stoper, mm. Ale... Saka vystřeloval na krídlo a Aubameyang víc do středu? No, jo, přesně tak, taková pozice Di Marii mě napadla u Saky. Jo, to dává smysl. Víš, jak hrál v Reálu ještě. Že taky prostě hybrid do 4-4-2, čo zasahuje v podstatě. Jo. A to by mi mega dávalo smysl, právě i s tou pozicí toho Auby, víš, že by se stahoval i do budoucna, to nevidím jako špatný nápad, jako možná, víš, že zajímavá varianta určitě. Jo, asi to bylo tak, jako neviděli jsme ten zápas obaja, čo je škoda, ale asi to tak dává smysl. Okej, okay, jo, dává to smysl určitě. No a čo se týká zápasu, si ten jsme sledovali vlastně obaja, to jsme si aj písali, že jako to tam prebiehalo, no a Arsenal nepredvedol absolutně nič asi. To bol dnes. To nie sú. Ako, okej, zranili sa im dvaja hráči, prv Šaka a potom stoper Mari. Mm-hmm. A to už bola potom katastrofa. David Luiz. Jo, kámo. Luiz to zabiják, kámo. To je proste borec, ty vole. Ale my sa bavili spoločne, že Redku by sme mu nedali ani jeden. To bola proste strašná volovina. To ja som nechápal. Jakože Redku...
Redku určitě ne, to v žádném případě nebylo na Redku, protože my jsme se o tom bavili a nevím, jestli to je psaný nebo nepsaný pravidlo, ale za mě, když je faul ve vápně, tak nemůže být penalta a zároveň červená karta. A možná to není v oficiálních pravidlech, ale od nějaký 2-3 roky zpátky se to zrušilo, že buď penalta nebo červená karta. A když už je penalta, tak vždycky žlutá, maximálně. Mm-hmm. Možná keby ho nějakou... prostě... velmi jakože zrúbal, že nebezpečně, lebo tak, no, vieš, jasne, tak mu dáš jasne, redku, ale toto proste, ja som pozeral, že čo, fakt mu dá redku, nechápal som tomu, akože, bolo to dosť prísne. Jakože, za starých pravidel bych tomu rozumiel, pretože on šiel sám na branku. Víš, on šiel sám na branku a bylo to ve vápne, proste penalta a červená, OK, ale práve po tý změně pravidel mne prišlo, že buď penalta nebo červená, v momente, kde je to ve vápne, tak bys asi měla být ta penalta a žlutá karta teda. No, ako ja som na červenú ani neuvažoval. A oni vlastne ja neukázali taky. Z fleku, že dostal červenú, až potom z opakovaného záberu ukázali, že dostal červenú. Ty kokso, tak ako, tak toto je sila. Každopádne Arsenal bol úplne vypnutý. To bol des. No jo, a kámo, ale jakože jo, ale Luis prostě expert, jak on dojebal 2 góly, že jo. No, jako Luis bol. Nejdřív mu to tam úplně uskočí, nejdřív mu to tam uskočí a po druhé ta penalta, kdy prostě se tam nechal úplně jednoduše oběhnout Marézem. Takže jakože Luis prostě zase absolutně tragický, ale to je dlouhodobá věc. On fakt je špatný. On ti zahraje pár zápasů dobře, ale nebo takhle. Já bych řekl, že Luis hraje 70% zápasů dobře. A 30% dělá faily. Ale potom, keď tam robí takéto kiksy, faily. Tak tých 70% to nevyváže nikdy. Práve. Takže ono ti to nestačí. Ono klidně, fakt z 10 zápasů odehraje 7 hodně dobrých. Ale 3 z nich udělá totální faily, že ti dojebe celý zápas. No. A to je ten problém. A to je dosť velký problém. A potom, že teďka tom zápas, tak sme riešili to, že ešte vlastne Gendouzi to tam mal sám nejako rozohrávať. O tom si písali ešte to. Môžeme nejako spomenúť, že proste... Ale za nás sa stažil nakrátko. Dal to stoperovi, Gendouzi jediný ostával zadu, Ceballos mu utekal dopredu a ako sme sa bavili, že ten Jesus proste, on úplne toho Gendouziho blokoval a už aj keď dostal ten Gendouzi loptu, tak ho vypresoval ďalší rad zo zadu. Jo. A proste tá rozhrávka Arsenalu bola tragická, oni sa prvý polčas a vlastne druhý už po červenej karte už vôbec nedostali ani na 16. Ale tam největší problém toho je, že on tam byl úplně sám, Gendouzi. No, vlastně, jak jsi říkal, že Ceballos... Prostě úplně utěkal od něho. No právě, Ceballos se tlačil hrozně moc dopředu. Nevím, jestli to byly pokyny Artety, nebo jestli sám Ceballos se tlačil tolik. Ale to byla první věc. A druhá věc, když už je tam takhle hráč sám, tak technicky na to musí být fakt jako dokonale. Dokonale. A Gendouzi je běhavý fotbalista. Gendouzi není kreativní rozehrávač, takže to je druhá věc. Ještě kdyby to bylo nějak vyměněné, že Ceballos by se stěhoval, tak bych to ještě možná trochu jakože chápal. Jo. Ale prečo dávalo by to určite... Jo, ale prečo dostával loptu Gendouzi? Ceballos proste uletený od dve linie vyššie a proste jednak mu ho bránil Jesus, akože bránil tomu priestoru, aby mu vôbec šla prihrávka a už aj keď Gendouzi si nejakým pohybom urobil ten priestor, že dostal tú prihrávku, ako náhle za ním ďalší hráč, Gendouzi pod tlakom a komu to dáš tam? Nemal to komu. To bola katastrofa, ako City dokonalo to bránilo. Souhlasím. A potom, že ak dostali redku, tak už to bol zabitý zápas, tam už som vedel, že aj tie stredania City už potom prišli všelijaké také, aj stoper šiel dole, myslím, dostali minúty prakticky všetci hráči a už to bolo také dohrávanie zápasu. No jo, to už to nemalo, už to bolo o ničom. Jenom ja tady ešte dopisu, aby sme sa pobavili i o zápasu United Tottenham, tak to tam dopisu ako poslední téma ešte. A jenom, že to nemusíme řešit teďka, víš, ať nejedeme jenom Premier League, ale jdu dál. Trojka. Marseille spoznalo... A jo, sorry, pojď. Marseille spoznalo trest za porušenie finančnej fair play. Európska futbalová únia UEFA udelila francúzskému klubu Olympique Marseille pokutu vo výške 3 milióny eur. Dôvodom je porušenie pravidel finančnej fair play. Klub sa ale vyhol vylúčeniu z európskych súťaží. UEFA rozhodla, že Olympic si zachová svoje miesto v budúcej edícii Ligy majstrov, no v nasledujúcich dvoch ročníkoch mu prepadne 15% príjmov zo súťaže. Marseille dostalo za porušenie pravidiel finančnej fair play pokutu aj v lani, vedenie klubu vtedy súhlasilo s neprekročením straty 30 miliónov eur. Klub sa zároveň zaviazal obmedziť pomer platov hráčov v porovnaní s celkovými príjmami, svoje hospodárenie však nezlepšil. Olympic Marseille skončil v uplynulej predčasne ukončenej sezóne v Ligue 1 na druhom mieste za majstrovským PSG. Asi taká informácia každopádne.
Hele, jo, ale teďka mi v tom dává i smysl, mám taky pocit, že Zubizarreta, no, ale on Villas Boas, on tam ještě furt je, pokud se nepletu, ale Zubizarreta tam dělal sportovního ředitele. Jo. A i tohle může mít dost velké... Že proč odišel? No jasný, že možná, jsou dvě varianty, buď on nedělal svoji práci dobře, anebo druhá, což si myslím, že nebylo tak, a druhá varianta, si myslím, že lidi v marketingovém oddělení nebo tak, který domluvají jakoby sponzorský smlouvy, tak možná nesplnili to, na čem se Zubizarretou domluvili, a on taky potřebuje nějaký finance, který potom může investovat. Protože no, čím víc vydáte na reklamě, čím víc můžete dávat potom do přestupu. A on možná nebyl spokojený s jinou složkou v tom klubu a proto odešel, protože jo. By právě musel být hodně omezený. Je to možné. Nemyslím si, že on mal na starosti ještě ekonomické oddělení. Ne, to určitě ne. To on má na starosti čistě sportovní, to nemůže mít jeden člověk, no to by pak dopadlo jak v United. Mm. Víš, takže určitě on bude mít jenom, nebo měl jenom sportovní sektor, přestupy a celkově prostě starání se o první tým. Mm. Nebo možná o celý fotbalový úsek. Čtvrtá téma, Guardiola prozradil, že Sané odejde ze City. Už i vedení Citizens se vzdalo veškeré naděje a ukončilo jednání s Leroyem Sanem a jeho zástupci o nové smlouvě. Tato sága se táhne už 2 roky. Kontrakt mu vyprší v roce 2021, ale je jasné, že všechny strany stojí o to, aby Sané změnil působiště už letos v létě. Bayern Mnichov má dlouhodobý zájem. Ovšem Manchester City stále požaduje 62 milionů liber, což bavorský klub odmítá zaplatit a chce, aby anglický klub slevil. Odmítavý postoj Leroye Saného nyní potvrzuje i Pep Guardiola. Leroy řekl, že nechce smlouvu prodloužit, takže to znamená, že chce odejít. Stane se to letos v létě nebo po vypršení jeho kontraktu. Vedení klubu se mnou mluvilo. Nabídlo Leroyovi prodloužení 2x nebo 3x. Vždy odmítl, to znamená, že chce hrát za jiný klub. Pokud se domluvíme s jiným klubem na konci této sezóny, odejde. Pokud ne, zůstane tady ještě 1 rok a pak odejde zadarmo, kdy mu vyprší smlouva. Po sezóně v Manchesteru City končí také David Silva a Claudio Bravo. Oba odchody vlastně jsou, že jim končí smlouva a byly potvrzený už díl dopředu. V letošním ročníku neodehrál zatím Sané ani minutu, vážně se totiž zranil před sezónou, a to v zápase Community Shield proti Liverpoolu. Co jsi chtěl říct? Že pri tom Silovi ještě stále asi nevíme, jako to je, ne? Či odjde už 1. júla, alebo odjde až po skončení sezóny. Já si myslím, že určitě dohraje sezónu. Lebo tam je ještě ta Liga majstrov, s Realem to mají fajn rozohrané. Tak by to asi byla blbost skončit v júli už. Lebo jo, proč by... Máme dvě témy ďalej, máme Frasera. OK, je to úplně jiný případ, jo, je to Fraser z Bournemouthu, ale on například končí 1. júla. Chápu, ale to je něco jiného, že k tomu Fraserovi se dostaneme. Prostě Silva je legenda klubu, byl tam velkou část svojí kariéry a on je opravdová legenda City. A mají velkou šanci vyhrát Ligu mistrů. Přesně tak, má i velkou šanci vyhrát Ligu mistrů, takže on by byl blázen, i v City by byli blázni. Nedává to smysl za ani jedné strany. Ale že absolutní. Ale to tak mi napadlo, že jako to je. Čo týka Saného, tak končí mu zmluva 2021, príde Bayern, ponúkne 40 miliónov a je tam. No, to je otázka. Myslíš, že nie? Že proste budú tlačiť na veľké prachy? Nebudú. Ja si myslím, že ho podpade nepustí, no. Nebo... Za mňa 40. To je otázka. Ročná zmluva, dlhé zranenie, chce odísť, je to verejne potvrdené, nemáš dôvod dávať viacej. Je to pravda, na druhou stranu Bayern nutně potřebuje křídlo už letos, víš jak. A oni, já si myslím, že pro Bayern to bude buď Sané letos, anebo koupí někoho fakt jinýho a velkýho, a Sané příští rok už asi do Bayernu nepůjde za mě. Víš, že Bayern už ho pak, nebo teoreticky samozřejmě může se stát, že ten koho koupí, se neprosadí, Gnabry mu spadne forma, Coman se zase zraní, Davies se neprosadí na křídla a tak dále, těch věcí, co se může stát, je spoustu, ale za mě, víš, že situace, kdyby tam měli Gnabryho a posilu, oběma by se dařilo, plus by se na křídle dařilo i Daviesovi, tak je nesmysl tam přivádět Saného i zadarmo. No jasné. Víš jak. Takže, nevím, já si myslím, že Bayern taky jako dost by bude tlačit na jeho přestup už letos. No, podle mě je to tutovka. Jo, že oni ho taky hrozně moc potřebují. Na druhou stranu, čo mi ještě napadlo, představ si situaci,
že prostě City vyhodia z Ligy majstrov, kľúčoví hráči budú chcieť odísť, ale myslím fakt kľúčoví. Mm-hmm. A proste oni vedia, že OK, ten Sané odíde, a na druhú stranu oni vedia, že ho vedia využiť v Premier League a že je kvalitný hráč. Za mňa je extrémne kvalitný, za mňa je nejlepší ich křídlo. No a rozumieš ma, že čo keď sa im ten tým viac rozpadne a oni povedia, že OK, tak ale máme tu Saného ešte na rok, možno ho presvedčím, aby ostal za ten rok. Pretože dajme tomu odíde, dajme, trepnem, odíde, dajme tomu Bernardo Silva nebude tam chcieť hrať, alebo proste niekto fakt top. Takhle, inak to řeknu. Chápu tú myšlenku, akože co myslíš, ale za mňa hráči ako Mahrez nebo Bernardo Silva určite neodejdou, ale kto by mohol odejít je Sterling. Protože to je fakt top hráč. Ale za mě Bernardo nebo Mahrez, víš, v jakém velkém klubu by hrál Bernardo nebo Mahrez v základu? Mm. Ale chápeš ten point, že prostě odjdu jim velký hráči a nebudu si moc dovolit ještě pustit Saného toho roku, keď v něm mají fakt super hráča. Tak oni povedia, odjdeš na konci kontraktu, možno za ten rok ještě presvědčí, aby ostal, ale nestratí všetkých hráčů. Právě. Já s tím souhlasím právě, co říkáš. Mě ta myšlenka taky dává smysl. V momentě, kdyby fakt chtěl odejít takhle, řeknu to jinak, pokud by chtěl odejít konkrétně Sterling, vlastně odchod Kevina a těchto hráčů tak nemá moc vliv na Saného. No. Ale my se bavíme podle mě konkrétně o Sterlingovi, že v momentě, kdyby si ty vyloučili na dva roky z pohárů a Sterling, konkrétně Sterling by chtěl odejít, tak mi to smysl dává, protože ty nemůžeš hrát na křídle s Bernardem a Mahrezem, kde ani jeden nehraje dobře vlevo. A ani jeden z nich není tahovej. No hej. Jo, víš, že Sterling je fakt ten tahovej typ hráče. Ne tolik jako Sané, ale je taky tahovej hráč. A ten může hrát právě z té levý strany, no, ale v momentě, kdyby ti Sterling chtěl odejít, tak koho dáš doleva, musíš někoho koupit. A za mě ta varianta, že by udrželi Saného. A právě víš, co já si myslím, že Sané tam není kvůli tomu, že Guardiola mu tolik nevěří. Ale v momentě... Kdyby hrál každý zápas základu, jo. Tak on tu smlouvu velice rád podepíše. Já si těž myslím. Jo. Na druhou stranu, on může být taky, že chce hrát Ligu majstru a chce jít do Bayernu. Hej, je to možný. Je to možný, ale on s tím, víš, on prostě Bayern, nebo City si řekne, OK, můžeš odejít, pokud nabídnou 60 mega. Tím jednání končí. Jasné. Víš, takže jako... Jo, čiže keby to fakt City akože vyhodili z tej Ligy majstrov a mali by stratiť nejakých iných kľúčových hráčov, ktorí proste budú nespokojení a budú chcieť odísť a dostanú za nich ďaleko väčšie prachy ako za Saného, tak dávalo by to pre mňa zmysel nechať si toho Saného na rok, možno ho presvedčíš a keď ho nepresvedčíš, tak minimálne neprídeš o top hráča. Jo, súhlasím. Môžeš. Bujaro oslavy tisícok fanúšikov SSC Neapol po zisku talianského pohára zbudili nevoľu zdravotných úradov. Temperamentní priaznivci Partenope po stredajšom úspechu svojich miláčikov vo finále s Juventusom Turín zaplnili ulice mesta a nedržali pritom sociálne odstupy. Zástupca generálneho riaditeľa Svetovej zdravotníckej organizácie WHO označil konanie priaznivcov za bezohľadné. Toto si nemôžeme dovoliť. Je to nebezpečné. Pripomínalo mi to zápas Ligy majstrov Atalanty s Valenciou v Bergame, ktorý bol kľúčovým faktorom spustenia smrteceho víru v oblasti. V finále na olympijskom štadióne v Ríme sa hralo bez divákov. Krátko po zápase sa ale ulice na meste v centre Neapola zaplnili oslavujúcimi fanúšikmi. V Taliansku si pandémia ochorenia vyžadovala takmer 35 tisíc obetí. Neapol po 6-krát v histórii získal talianský pohár, v finále porazil Juventus po penaltovom rozstrele 4-2. V normálnej hracej dobe na rímskom štadióne skončil zápas 0-0. Príde mi fajn, že proste nejaký zástupca WHO ide označovať konanie iných ľudí za bezohľadné, pritom oni sami utajovali, že nejaký vírus vôbec existuje a nebudem sa tomu ďalej vyjadrovať. Asi tak. Jakože, víš co, jak chceš udržet odstup v momentě, kdy prostě vyhraješ pohár? Nereálný. To je... Kdyby to povedal nejaký šéf talianského futbalového zväzu alebo niekto, tak poviem, že OK. Ako náhle tam vidím skratku WHO, tak poviem, choďte do prdele. Proste... Mesiac zatajovali, že nejaký vírus existuje, alebo koľko, a týmto asi jasne. I díl, když oni se objevili zprávy, že už minulý rok v lednu, v januáru, se něco takového objevilo v Itálii, že jo? A to je rok zpátky, jenom to bylo v nějaký jako malý míře, hodně malý míře, a pak nějak se to rozjelo jakože víc v té Číně a tak, takže... Čiže niekto, či niečo také utajuje, potom nemôže vyniť ľudí, že oni nedodržujú odstupy,
keby přesně tak. Sa trochu inak chovali to VHOčko, tak možno by taká tu kríza tu ani nebola. Čiže přesne tak. Alibisti. Šestka, Fraser odmítl setrvání do konce sezóny. Ryan Fraser odmítl v Bournemouthu podepsat krátkodobé prodloužení smlouvy do konce sezóny a zdarma tak odejde na konci června. Fraserovi se nepodařilo napodobit fantastickou sezónu 2018-19, kdy skóroval 7x a připsal si 14 asistencí. Během této kampaně si ale ve 32 utkáních v barvách Cherries připsal jediný gól. Cherries připsal jediný gól. Na začátku loňského letního přestupového okna byl spojován s přestupem do Arsenalu, kanoníři ale nakonec žádnou nabídku nepodali. Trenér Bournemouthu Eddie Howe odhalil, že kvůli odmítnutí krátkodobé smlouvy si Ryan Fraser za tým Cherries již nezahraje. Ryan již za klub odehrál svůj poslední zápas. Ve zbývajících 9 utkáních se k nám nepřipojí. Chci mít v mužstvu jen ty hráče, kteří se plně soustředí na boj o udržení se v lize. A já se na naší společnou cestu se svým týmem těším. Nedáváme to absolutně žádný smysl. Nechápu to upřímně. Že nepodpísal zotrvání kontraktu? Nechápu to, vůbec to nechápu. Kámo, tomu týpkovi se reálně v jeho kariéře povedla jedna jediná sezóna, což byla tam předminulá, pokud tuhle, dobře, minulá, protože pokud furt berem tuhle jako letošní, tak minulá. Mm-hmm. Se mu povedla, OK, ta byla skvělá, ale letos je zase úplný tragéd. Kámo, je to křídlo, má jeden gol, 4 asistence, co chceš dělat? Na druhou stranu jako, už že možno jedna s nějakým jiným klubom. A já si ho viem predstaviť, že ho vezme lepší klub, zadarmo, že ho vezmu. Na lavičku, no. Ale ne do základu. No, do základu asi ťažko, ale napríklad viem si ho predstaviť práve napríklad v Evertone, na lavičke, miesto napríklad toho Volkota. Za mňa Fraser oveľa lepší hráč ako Volkot. Souhlasím, to jo. Dovedu si ho predstaviť v Evertonu, teoreticky i ve Wolves, ale nejsem si úplne istý, jestli v základe. Reálne s tomu týpkovi vypadla jedna sezóna, víš jo, co? Ale stále to beriem tak, že Fraser akože je dobrý hráč, s tým, že Cherries sa vlastne nedarí a zadarmo práve ten Everton, podľa mňa, oni hrajú teraz vlastne formáciu 4-4-2 s Calvertom Lewinom a Richarlisonom akože dvojicou útočníkov a práve Fraser je s týmto systémom podľa mňa dosť oboznámený, dokáže zahrať to práve ľavé krídlo s tým, že vlastne aj sa vrace povinne, čiže prečo nie Everton na lavičku, podľa mňa lepšia varianta ako Volkod určite, mladší, lepší. Proč ne? Menší plat? Menší plat, zadarmo. Dáva smysl. Nie je to ten nákup, ako sme sa bavili ako v tom minulom rozkecáno, že proste tam vezmeš Lingarda, vyhasnutú hviezdu alebo týchto hráčov, ale Fraser na lavičku, na rozšírenie kádra je to fajn hráč. On proste nie je nejaký nahypovaný, že je zlý. On je akože dobrý hráč. Ale nie... No, takhle, povedla sa mu jedna sezóna, reálne. Povedla sa mu jedna sezóna, ne že by to bol špatný hráč, ale je to čistě hráč na lavičku, od ktorého nevíš, co máš čekať. Je mu 26, žádný mladík už to taky není. Ale nemá 31, že ho vezmeš na staré kolena, že vyhasol Arsenal a vezmeš na 31. Len kvôli tomu, že hral v Arsenale 10 rokov. Jo. Hele, za mě to v pohodě. Za mě to v pohodě zkusit to zadarmo. Tým jako Everton nebo Wolves, dovedu si ho tam jako náhradníka představit. Mně ten Everton jako první taky napadlo, že místo toho Volkota na tu pravou zálohu, lebo oni často tam hrali aj so Sidibem například tuto sezonu, toho pravého záložníka, tak proč ne Fraser? Jo. A pre neho veľký posun, zlepšenie finančných podmienok, hraješ možno o poháre, prečo nie? Ale i tak, akože, OK, souhlasím se vším, co říkáš, na druhou stranu, tu sezónu tam proste mohol dohrát. Víš, akože, on stejne v Evertonu nebude hrát dřív, než skončí tahle sezóna. A z mýho pohledu, mohl tam dohrát tu sezonu a pomoct jako Bournemouthu k záchraně, protože... Jo, lebo on je prostě hráč do základu, on má 21 startov, 7 z lavičky, 2000 minus. Přesně tak. Prostě hráč základné zostavy. Přesně tak, je to hráč základní sestavy a zároveň pro ten tým jako byl důležitý a ten tým mu taky dal hrozně moc. Jo. Teď Bournemouth ho vytáhl do velkého fotbalu, takže já bych byl rád za trošku jako vděku i u nějakých těch fotbalistů, aby to nebylo tak egoistický, že prostě... Už mi nemají co dát, tak jdu pryč. On reálně nemá, tím, že by dohrál tu sezonu v Bournemouthu,
tak nemá vůbec co ztratit. Naopak on sám by získal, on sám by získal. Myslíš, že teďka ho někdo, co když se on někdy vrátí do Bormutu? Lidi ho tam budou nesnášet za tohle. Kámo, představ si, pokud by Bormut sestoupil, toho budou úplně nenávidět, víš co? No. A on tam mohl zůstat, ještě tam mohl v uvozovkách jako hrdina vybojovat tu záchranu a mohl odejít se styčenou hlavou a jako fotbalista, který odvedl hodně. A zároveň si myslím, že i budoucímu klubu by se líbilo mnohem víc, kdyby Fraser tam zůstal a ukázal ten charakter, že dokáže bojovat za ten tým až do poslední chvíle. Mně osobně by se to líbilo mnohem víc a koukal bych na něj jako trenér, bych na něj koukal úplně jinak, než jako hráč, který utek v momentě, kdy se prostě nedařilo. Mm. A hlavně on reálně nemá co ztratit, on tak stejně nebude moc hrát zápas dřív, no za Everton nebo za jakýkoliv nový tým, nebude moc hrát zápas dřív, než skončí tahle sezóna, takže on úplně v klidu tu sezónu prostě mohl dohrát a no, tohle mě trošku mrzí, ale je to tak, jak to je. Na druhou stranu nevidíme do jeho hlavy, nevíme, aké boli podmienky, čo tam bolo, ako tam bolo, aký vzťah s klubom a takéto veci. Mm-hmm. Do toho už nevidíme, ťažko to nejako hodnotiť, každopádne rozhodol sa, ako sa rozhodol. Vravím, určite si nájde pre mňa lepší klub. Jo, to jo. Určite si nájde lepší klub, ale či tam bude hrať prvé husle, to už je také otázne. S formou z minulej sezóny určite. S formou z tejto sezóny určite nie. Jakoby kdyby byl v mým Bormutu z manažera, tak nemusí nikam odcházet, že jo? Tam hrajem po druhý v řadě Ligu mistrů teďka, takže. To je něco, akorát, že tam jsem ho prodal hned na začátku, no, že tam se nevešel ani na lávku. Mm-hmm. Každopádně vrajím, je to ten typ hráča, kterého bych já zadarmo do menšího týmu určitě podpísal. Souhlas. Navíc je to Anglán. To jsem chcel ještě dodať. Mm. Opa. Pojď. Dortmund predĺžil zmluvu s brankárom Burkim. Nemecký futbalový klub Borussia Dortmund predĺžil zmluvu so švajčiarskym brankárom Romanom Burkim o 2 roky do leta 2023. Sme šťastní, že Roman bude u nás pokračovať. Jedným z bundesligových brankárov s najstabilnejšou výkonnosťou. OK. Je to dôležitý post a dlhodobo ho tak máme veľmi kvalitne obsadený. Citovala agentúra DPA slova športového riaditeľa BVB. 29-ročný Burki prišiel do Borussie v roku 2015 v Freiburgu, s Dortmundom vyhral v roku 2017 nemecký pohár. Tejto sezóne Bundesligy vlastne odohral 30 zápasov, dostal 36 gólov a má 13 čistých kont. Osobne nesúhlasím s tým, že je jeden z najlepších brankárov s najstabilnejšou výkonnosťou. Myslím, že keď si pozrieš aj úspešnosť zákrokov brankárov v Bundeslige, ktorí majú viac ako 5 zápasov, tak je Burki posledný. Ty vole, OK. Tak sa mi to vidí, že keď som robil ešte jedno video, niekedy dávnejšie, takže bol Burki práve v tomto posledný. A myslím, teda poslední, tak to bych, jako já jsem nečekal, že bude nějak na vrcholu, ale poslední jsem fakt nečekal. No. Zkusím si to ještě raz overit, či si to náhodou nepletím s někým jiným, ale myslím fakt, že, okay. Že to tak bolo, ale možno se to zmenilo, možno už si to mylím s někým fakt jiným. Schválně si to pozrem. Každopádně za mě Burky určitě není nejstabilnější brankár, ani jeden z nejstabilnějších. A nech si hraví, to chce, čo chce. To určitě ne. Appearances more than, dajme tomu, 5. Schválne, či veľmi splietam, alebo nesplietam. OK, v prvej desiatke nie je. Nie ani v prvej dvaciatke. WTF? Jakože 20 čeho? No brankárov, ktorí majú akože saves Bundesliga? Per 90 minút. Jo, v Bundesliga. Jak nemôže byť medzi první dvacítkou? No není. Dej tam je 18 klubů. Dal som viac ako 5. Kámo je posledný. 1,8 zákroku na zápas. Ty krávo. A jak, na jakým je umístění, ty vole? Jako vím, že poslední, ale jak je to 26. Číslo? 26, jo. Jo, prosím. Takže i jakýkoliv jiný náhradník, který tam nastoupil, tak bylo do viac ako 5 zápasov. Ty píču. Ako Neuer má tiež to číslo nízke, ale zas na druhú stranu je to Bayern. Jo, to treba povedať. Ale akože Burki má 1,8 a Neuer má 2,4. No. A Neuer logicky... kolikátej? Kto? Neuer je tesne pred ním iba. Neuer je tesne pred ním. Aha. Ale 0,6 je podľa mňa veľké. On má fakt pod 2 zákroky na zápas. Neuer má 2,4. A potom už aj tí zvyšní brankári majú tak na úrovni 2,6-2,5, že už to akože... Tak približne, hej, samozrejme, brankár Schalke Augsburg musí mať viac tých zákrokov. Jako, no, jasný, je to logické, jasný. Lebo na ňu ide viacej striel, ale byť suverejne posledný 1,8,
keď druhý Lute z Augsburgu má 2,2 a on je vlastne pred tebou, tak je to pre mňa prúser. OK, tak to je dosť zaujímavá informácia. No. Ako chytiť 1,8 strely na zápas je pre mňa strašne málo. A není tam procentuální úspěšnost těch zákroků? To by bylo možná taky dost zajímavý, no. Nie. Protože víš, tohle může být ovlivněný tím i tím, že na něj chodí prostě málo střel. Mě by spíš zajímalo. Jakože ano, je to aj určitě tým ovplyvněné. Každopádně nemůže být posledný. No to jako to je dost. Aj Kepa bol v Chelsea posledný a pozri, bylo jakože trochu to odzrkodlovalo tu realitu. Jo, to jo. Ale v Premier League se tohle i víc řeší, víš, že to je, o čem jsme se bavili v tom podcastu o Bayernu. Tak Dortmund není ten klub, který by se řešil. Tohle, kdyby se stalo v Bayernu, tak je to hlavní téma všude. No. Víš, že Dortmund se prostě tolik neřeší. Není tu nikde, takže proto to může projít. Nikde tato statistika. Já fakt není. Ještě jednou? Není. Aha, ok. Každopádně pozrieme sa na to, že koľko gólov dostal Dortmund, to je ešte možno tiež dosť dôležité. 37, koukal som. 37 Dortmund, 32 Bayern. Mm. A ostatné týmy? 36 Lipsko, 39 Gladbach. Mm. Každopádne, aj keď sa nebudeme baviť o tom čísle, čo som teraz povedal, že fakt má tých zákrokov málo, mm-hmm, tak za mňa Burky proste nie je brankár do klubu ako Dortmund. Souhlasím s tím, no, tak je za mě nejde. Či to číslo odzrkadluje počet strel, to fakt neraz nevieme, len som to chcel tak akože vypichnúť, ale či na ňu ide veľa strel alebo málo, proste Burky není brankár do týmu ako Dortmund, ktorý sa snaží akože bojovať o titul. Respektíve chcel by sa snažiť, ako určite nie. Ja souhlasím s tím, mám to stejne. Už len keď si vezmeš brankára Gladbachu, Somera, tak je úplne, ale úplne niekde inde ako, uh-huh, ako práve tento Burky. Burky. Je to tak. Osmička. David Luiz prohraje mojí chybou. Luiz vzal veškerou zodpovědnost za středeční prohru svého týmu proti Manchester City, přiznal ale, že své působení v klubu chce prodloužit. David Luiz si sice ve středečním zápase Arsenalu ze City zahrál pouhých 25 minut, nicméně chyb během této krátké chvíle stihl udělat dost. Gunners nakonec utrpěli prohru 3-0. Obránce do zápasu vstoupil ve 24. minutě jako střídající hráč za Pabla Mariho, který se zranil. Jeho chyba ale vedla ke gólu Rahima Sterlinga na konci prvního poločasu, načež ve 49. minutě dostal červenou kartu za faul na Mareze v pokutovém území. Připomínám, že byl to za mě faul na penaltu, nebyl na červenou, ale nic to nemění, že udělal gól a udělal penaltu. Jenom takový krátký doplnění. Současná smlouva 33-letého hráče navíc vyprší už na konci června. On by si rád své působení na Emirates ale prodloužil. Po zápase pro Sky Sports řekl, není to chyba týmu, ale moje. Oni hráli skvěle, hlavně pak z 10 muži. Máme fantastického trenéra, hráči odvedli skvělou práci, je to má chyba. Sám jsem se rozhodl, že budu hrát. Měl jsem v posledních 2 měsících udělat jisté rozhodnutí, ale neudělal jsem ho. Bylo to kvůli mému kontraktu a o tom, zda zůstanu nebo ne, zbývají mi tady 2 týdny. Dnešek ale beru na sebe. Nechci to používat jako nějaké alibi nebo výmluvu, ale byla to moje chyba. Rád bych tady zůstal, proto každý den tvrdě trénuji. To je důvod, proč jsem tady dneska přišel, proč jsem se ukázal a tento rozhovor vzal na sebe. Chci zůstat, kouč to ví, chce to stejné a nyní jen čekáme na rozhodnutí. Takže jenom já k tomu v rychlosti musím podcenit Davida za to, že dokáže si to sám přiznat. Že ak by si to nepriznal, tak akože bol by riadny blázon. Ale 99% hráčov by tohle prohlášení neudialo. Jo, to je pravda. To je proste fakt, tohle sa nedieje. Väčšinou ve fotbale si to všetko zamete pod koberec a fotbalisti nevystoupí a neřeknou, ja som to podielal, byla to moje chyba. Díky mne sme prohráli. Tohle sa nedieje ve fotbale, takže za tohle Davida musíme 100% podceniť. Určite. Já jeho lidskou stránku mám rád, on je i pro mě fakt jako sympatický člověk, David Luiz, ale jenom podle mě fotbalově prostě na ten velký klub nemá. To je realita, a to už jsme tady řešili v tomhle podcastu. To už třeba je brát tiež takto. Taky, ale to není jenom tím, on za mě byl takhle zmatený, když mu bylo 25, stejně úplně. No tak a ne, kámo, teď my jsme ho kritizovali už při prvním působení v Chelsea, pořád. Ako jo, no. Nebo ne? Ako jo, kritizovali.
To nezní moc přesvědčivě. Kritizovali jsme, ale už to teraz vedem trochu jinak, no. Že on už prostě na to fakt nemá. Tedy jsem to bral ještě tak, že nebylo to až taká tragédia, víš. Za mě to je třeba furt stejný. Jenom teďka je rozdíl, že mu je, že je starší. Ale za mě se fakt Luis nezměnil. Za mě naopak, když se vrátil do Chelsea po druhý, tak to byl už jako... byl šok. To už byl šok pro mě. Jak to myslíš? Ne, já jsem nečekal, že se vrátí do Chelsea ještě někdy. No pro mě to byl taky šok, ale spíš mě šlo o to, že když se vrátil, tak hrál relativně jako nějakou dobu i dobře. Mm. Ale pak zase začal už dělat ty chyby pořád, no, takže. Vy už se říkal, že už se vrátil jako vyspělý a tak, ale on byl jako hrozně tragický v tom prvním angažmá v Chelsea. Když kvůli tomu ho Mourinho ani nedával do obrany a hrál v záloze. Záloze hrál, defenzivního záložníka, pamětám byl si jako, že v té záloze hrál v pohodě, ale v té obraně byl fakt mimo. On byl, já si pamatuju úplně to legendárně, to nejvíc za mě sedí popis hráče. Jak to říkal Gary Neville, myslím, že to byl. Že Luis se chová, jak kdyby ho někdo ovládal s tím, s joystickem na PlayStation. To na to nezapomenu, jo, na tohle, jo, ale... Jo, to byl Gary, myslím. Jo, ale to hrozně sedí, to fakt jako, že totálně to sedí na něj. Dal by si mu zmluvu? Já ne. Ne, Ježíši Kriste, pane bože. Ale tak, lebo tu je to napísané, že couch to ví, že coach to ví, chce to stejné a nyní čekáme na rozhodnutí. Já jsem to popil, že ho Arteta chce. Chce to stejné. No tak jako to, že to chce Arteta, neznamená, že já s tím souhlasím. Jo, ale právě, že asi nad tím rozmýšlejí reálně. No jako reálně, když Arteta sám to řekl, že jo? Neví, jestli to byl jeho poslední zápas, ale že si dovede, nebo že by chtěl, aby zůstal, nebo že si dovede představit, že by zůstal něco takového v tom smyslu. OK. Tak to nás čeká pěkný Arsenal další rok, jo? Tak jako pro nás, pro, jako mě to, hele, my osobně to nevadí, my máme o čem povídat, bude sranda. Budeme o Luisovi. Arsenal se neposune, a takže jako mě osobně to nevadí, ale na druhou stranu, pokud se na to koukáme logicky a chtěli bychom pro Arsenal, aby se posunuli, tak to není ideální řešení, no. A já jsem si myslel, že si už potom Lichtsteinerovi jakože trošku uvědomili, že čo robí, ale asi ne. Stává se. No. Pri Arsenale neprekvapí absolutně nič. Jsem rád, že to nemusím říkat já. UEFA schválila zmenený formát evropské kvalifikace MS 2022. Výkonný výbor Európskej futbalovej únie UEFA schválil formát európskej kvalifikácie MS v Katare. Tá by mala odštartovať v novembri 2021, pričom krajiny rozdelia do 10 skupín. 5 bude mať po 5 účastníkoch a do ďalších 5 po 6. Formát ešte musí odsúhlasiť FIFA. Na MS, ktoré bude hostiť Katar na prelome novembra a decembra 2022, priamo postúpi 10 víťazov skupín. Tými na druhých priečkach plus dvojica víťazov skupín Ligy národov, ktorí ešte nemali zabezpečenú účasť na šampionáte, budú hrať baráž. Vytvoria 3 štvorice, z ktorých sa vyraďovacím spôsobom na jeden zápas rozhodne o zvyšných 3 európskych účastníkoch záverečného turnaja. Bože môj, to je komplikované. Zatiaľ nie je známe, kedy a kde sa uskutoční žreb skupín. V kvalifikácii MS 2018 v Rusku bojovali európske týmy v 9 skupinách, víťazi postupili na šampionát priamo, 8 najlepších týmov z druhých miest hralo baráž o zostávajúce 4 miestenky. Slováci obsadili v F skupine druhé miesto za Anglickom, no baráž im unikla. Tabuľke týmu na druhých priečkach skončili na jedinej nepostupovej 9. priečke. Pamätáme si na to. OK, asi nový forma informace, nevím, tady k tomu asi nic můžeme mít dál, podle mě. Jo. Zajímavá informace, OK. Nebo chceš tomu něco dodat? Nemám čo. Že ani ty skupiny nejsou vylosované, keď vylosujú skupiny, tak aspoň sa môžeme baviť o tých skupinách, že ako sú rozlosované, okay. A tak teraz je to len proste nejaká zmena, ale reálne nehraje sa, nelosuje sa, tak nejako neriešim. Yes. OK. Desítka Neymar na Neymar má Barcelone, nebo Neymar na Barcelone miliardu nevysoudil. Neymar musí svému bývalému klubu z Barcelony zaplatit 6,7 milionu euro, což je 179 milionů korun. Nařídil mu to soud, u kterého se nejdražší hráč historie naopak marně domáhal, aby mu vedení katalánského celku podle smlouvy uhradilo bonus 43,6 milionu euro, což je něco přes miliardu korun. Neymar před 3 lety přestoupil z Barcelony do Paříže za rekordních 222 milionů euro. Španělské mistry poté zažaloval za nevyplacení podpisového bonusu, který mu podle jeho názoru náležel po předchozím prodloužení smlouvy. O rozsudku dnes informovala Barcelona, podle níž se právní zástupci brazilského útočníka nyní mohou odvolat. Soud
v plném rozsahu zamítl hráčův návrh na vyplacení 43,6 milionů euro a ve značné míře přijal obhajobu FC Barcelona. Hráč nyní musí vrátit klubu 6,7 milionů euro. Přes právní rozepře byl Neymar loni velmi blízko návratu do Barcelony. V létě dokonce nedorazil na začátek přípravy francouzského mistra, nakonec ale v pařížském týmu zůstal. Ta tahanice už se táhne dlouhou dobu, ale jenom já, jak jsem to četl, tak mě u toho napadlo, že vlastně ono asi, kdyby Neymar odešel za normálních okolností, dejme tomu, že by ho Paříž koupila a Barca by souhlasila s jeho prodejem, tak si myslím, že ten podpisový bonus by měl normálně dostat, stejně jako se vždycky jako dostává. Ale ona asi ta situace, nebo snažím se přemýšlet, víš, proč se takhle rozhodl i ten soud, tak za mě ta situace, že se vlastně on sám vyplatil, tak nedává smysl, aby dostával vlastně ještě bonus, no, za to. Kámo, ale podpisový bonus 43 milionů. Hele, ale ono to je rozdělený, protože on podepsal třeba 6letou smlouvu a ono to funguje tak, že ty během těch 6 let, no a ty každý rok dostaneš nějakou část, jo. Takže ono se to rozdělí během na tu celou smlouvu a v momentě, kdy odejdeš před tou smlouvou, tak zbytek toho, co jsi podepsal, tak ti klub musí doplatit. Okay, a on vzhledem k tomu, že tu smlouvu asi podepsal nějak, už si nepamatuju, jak to bylo, že už přestupoval před pár lety, ale on asi podepsal smlouvu a nestihli mu vyplatit ani ten první bonus ještě a už přestoupil. Respektive asi ten první mu vyplatili, keď musí zaplatit 6,7 milióna eur. Je to možný, že ten první mu vlastně, je to možný. Zaplatili, no, asi ale jo, musí to vrátit. Asi je to tak myslené. Asi jo, asi je to možný, no. Takže tak. Takže jenom takový info. Máme tu Wernera, o ktorom sme vlastne robili podcast, ktorý vyšiel v piatok? No. Alebo v sobotu? V sobotu. V sobotu. V sobotu. No a nadpis nie, že Werner v Lige majstrov Lipsku nepomôže. Timo prestupil... Můžeš to jenom nějak zkrátit, protože jsme ten, víš co, už jsme ten, toho Wernera řešili, tak jenom, aby jsme pořešili jenom tu Ligu mistrů vlastně. OK. Nějak čítám, že skáže to... No prostě podstata je ta, že Werner odišel z Lipska, připojí se k Chelsea 1. júla, klasicky, s tím, že Liga majstrov se hraje, myslím, od 7. do 20. srpna, neboli augusta. Čiže on už za Lipsko to čtvrtfinále Ligy majstrov hrať nebude. To je akože celá podstata toho, čo je tu napísané. Asi nejako takto by som to zhrnul zkrátke. Že on dohrá sezónu v Bundeslige, chýba im tam myslím jeden zápas, a sťahuje sa do Londýna, do Chelsea, s tým, že vlastne už nebude hrať tú Ligu majstrov, ani ten turnaj tých Final 8, kde vlastne Lipsko odohrá ešte, ak by postupili do finále, tak 3 zápasy. Ak. To je za mňa veľká škoda třeba, no. Jo, veľká škoda, na druhú stranu, on sa chce asi pripravovať už Chelsea, no. Jo, chce sa zase pripravovať s Chelsea, na druhú stranu... Nechci říkat, že s Lipskem má šanci vyhrát, ale má. No jasně, že určitě, že má. Kamu to je na jeden zápas. Právě nikdo nečeká, že Lipsko vyhraje Ligu mistrů, ale reálně ten tým je silný a díky tomu, že z toho hraje na jeden zápas, tak ta jejich šance se zvětšily, protože ve dvojzápase bych jim nevěřil. Ale když to hraje na jeden zápas, tak tam nikdy nevíš, co se stane a reálně je to určitě velká škoda za mě. No. A vezmi si, že dostaneš například nějakou Atalantu v čtvrtfinále. Nechcem jakože nějakou krivdit Atalante, ale prostě z těch 8 týmů je tam, oni jsou ten klub, který chceš dostat. Čo keď Lyon postupí cez Juventus, to by som tiež nějako ještě jakože nedotváral. Dostaneš Lyon v čtvrtfinále, zrazu si v semi. Právě, takže jako ono celkově, vem si, že postoupí Lipsko, Atalanta a Lyon. To máš z 8 klubů, 3 kluby, které chceš dostat. Lipsko a Atalanta už tam jsou a Lyon je taky, že může. Oni vyhrávali, no, myslím, vyhrál... 1-0 vonku, vyhráli, myslím, nebo doma? Jo, 1-0 na Juventusu, no. To je výborný výsledok. Právě, to je úplně fantastický. A s tou formou Juventusu, kterou mají po reštarte, respektive kterou mali aj před reštartom, tak jakože, prečo Lyon nie? Nevidím důvod. Právě, no. Uvidíme, ale je to za mě škoda, hlavně toho, že... Nevím, jaký je rozdíl teďka mezi tím, kdy začne trénovat s Chelsea a kdy končí ta Liga mistrů. A chápu, že on asi chce jako nastartovat. Koncem augusta končí. Víš co, já si možná myslím, že on asi nevěří
tomu, že to s Lipskem může vyhrát. No, zjavně to tak je, no. Já si myslím, že jo, že protože on kdyby chtěl, tak si prostě řekne, že OK, přestoupí, ale až po té lize mistrů. Ale on asi nevěří tomu, že to s Lipskem může vyhrát a proto si řekl radši, že chce jít do té Chelsea a trénovat tam s tím týmem, aklimatizovat se, čemuž jako rozumím, protože chce být s tím týmem co nejdřív. Jako... V Chelsea bude dalších 5 roků. Jo, jako smysl to určitě dává. Určitě ano. Ale trošku mi je to líto z pohledu Lipska, ale s tím se nic neuděláme, no. Mm. A my jsme ještě před tím podcastem jsme se bavili, že ty si říkal něco, že nebude moc hrát ani příští sezonu v Lize mistrů, nebo něco takového. Ne příští, že tuto sezonu v Lize mistrů nebude hrát. Za Chelsea. A ani v Lige. Tak jsem to myslel. OK, tak to jsme se nepochopili. OK. Jo, tak jo. Proč by nemohl hrát další rok? Tak další rok ano, ale vrém, no že... právě tomu jsem se divil. Okay, tak... Já vím, že v této sezóně už vlastně oni hrají s Bayern by jeden zápas, tam to bude formalitka, tam už asi tiež nastupit nebude moc a podle mě ani v lige. Mm. Já nevím, jak to mají ošifrované. Já jsem říkal, nenarazil ještě na jeden článok, který by to vysvětloval nějako, že či Werner bude moc naskočit do aktuální sezóny. Za mě by to byla strašná blbost. No byla by to blbost za mě, ale hodně by to změnil a ve finále nikdo nic neřekl, takže nikdo nic neví, jak to vlastně. Nikdo to reálně neví. A v momentě, kdy to víme, schválně, jak jste něco zaregistrovali o tomto, tak tam to napíšte do komentára, ale já jsem to hľadal a nenašel jsem nič o tom, že či bude môcť nastúpiť hráč, ktorý prestúpi 1. júla, dajme tomu ten Ziyech alebo Werner hrať za Chelsea už túto sezónu. Za mňa by to nedávalo absolútne žiadny zmysel, lebo ja to beriem tak, že urobili sa súpisky, registrovali sa hráči a koniec. Mm-hmm. Hele, napište nám do komentářů, nebo takhle nenapište, pokud najdete nějaký odkaz, nějaký článek v zahraničí, který to třeba vysvětluje, tak klidně hoďte odkaz do popisku, mě by to taky zajímalo, abych se na to rád taky podíval. Jo, ale byla by to podle mě absolutná blbost. Prostě teda se Chelsea posilní o Wernera a Ziyeche. Hele, za mě je to nemožný, protože ty musíš doplnit tu soupisku. A registrace se uzavírají 30. nebo 31. ledna. Jo. A ty je můžeš mít v klubu a oni, takhle ti to řeknu, oni můžou hrát poháry. Takhle, FA Cup a Carabao můžou hrát. 100%. Nebo takhle, nebudu říkat, že 100%, ale podle pravidel... Jistý, že ani ty, no, ani. Takhle, protože ty do poháru neděláš žádnou registraci. Tam neexistuje registrace. Registrace děláš jenom do Premier League a Ligy mistrů a Evropské ligy, že jo. Ale do poháru neděláš žádnou registraci. Ani do FA Cupu, ani do Karabá. Takže v momentě, kdy ten hráč je oficiálně hráčem klubu, tak v tom zápase může nastoupit. Takže nevím, jestli je Chelsea ještě v nějakém poháru, ale pokud je... Karabáho skončilo a v FA Cupe nevypadli z United? Nejsem si jistý teďka. Já už jsem právě úplně odpojený, víš, jak to 2 měsíce dně hrálo, já absolutně s ním taky pamětám, je to poháre. Taky vůbec nevím. Alebo len mají hrát z United? Já už... Ne, hele, hrajou čtvrtfinále s Leicesterem, ale 27., což tam Werner ještě nebude. Mm-hmm. Ale za mě pokud postoupí do semifinále, tak myslíš, to semifinále... Myslíš, že by mohl nastoupit? Hele, jako podle pravidel, ano. Podle pravidel je to tak, že ano. Mě, jako... Může nastoupit podle pravidel. Otázka je, jestli se ty pravidla nějak nezmění kvůli tomu, že byla karanténa, že jo? Mm. Je možný, jestli pravidla změní, ale podle normálních pravidel může, určitě. Prostě tam totiž neexistuje registrace. FA Cup ani ligový pohár neexistuje žádná registrace. Mm. A oni vlastně za 6 dní, nebo my to natáčíme v neděli, on to vyjde v pondělí, takže za 5 dní, 27., hraje Leicester čtvrtfinále FA, nebo hraje Chelsea čtvrtfinále FA Cupu s Leicesterem a pokud to vyhrajou, tak ho budou hrát až další měsíc, což už Werner v klubu bude a já si myslím, že pokud se nezměnily nějak pravidla, tak bude moc hrát to semifinále, pokud samozřejmě Chelsea postoupí a teoreticky i odvetu. Pokud by ten první zápas skončil remízou, šlo by se do odvety, tak tu odvetu, pokud bude samozřejmě po prvním, což asi určitě bude, kámo, nebudou hrát za 3 dny. Kámo, ale semifinále se už hraje na penalty, ne? Tam už se hraje předložení, myslím. Kámo, to je čtvrtfinále tohle ještě. A ty myslíš čtvrtfinále, OK. Já myslím čtvrtfinále, kdyby se, víš, ten první zápas byl remíza. Tak. Len zase to by ako upravil ten FA Cup. Možno tam je tak program nasekaný, že povedal, že odvety nebudú. To je tiež možné. To je taký možné. To som si tiež neštudoval, že ako upravili ten FA Cup popravde. Uvidíme každopádne. Uvidíme. Jako je to teďka hodně zmatený, protože ty klasické pravidla úplně nemůžou platit vzhledem k tomu, že ta situace je fakt mimořádná. Jo. Všechno se posunulo.
Za mě osobně by dávalo větší smysl, kdyby prostě hráči přestupovali až po skončení Ligy mistrů. Za mě osobně by to dávalo mnohem větší smysl. Jo, teda to by také hodně zmatené, no. Teď to bude takový hrozně zmatený, nevíš, kdo kam může nastoupit. A ty poháry budou asi nejvíc zmatený, protože... A tohle ve všech ligách, to není jenom v Anglii. Do žádného poháru v žádný lize se hráči neregistrujou. Mhm. Prostě registrují se. A taky, nevím, možná nechci teďka, pokud někdo ví, že je to jinak a máte někde, našli jste někde dodatek, že to tak je, tak je možný, že to pravidlo změnilo, ale já jsem nic takového nezachytil a vím, že v minulosti a to tak neplatilo. A jsem se snažil něco vygooglit, jako to je s tím hraním, nehraním, či může nastoupit do Premier League, nemůže, jako to je, nenašel jsem nic. Ale za mě by to nedávalo absolutně žádný smysl, proč by mohl nastoupit do Premier League. Hele, ale víš co? Ono už, já už to beru i hodně z pohledu manažera. Protože manažer fakt má ty pravidla jakože úplně stejný jak realita, je to jako hodně, hodně podobný jak realita. Mm-hmm. A i tam to beru, že tam vlastně nikdy si neregistroval hráče do žádného poháru. No to ne. A měl jsem to tak, že jsem třeba registroval hráče do Ligy mistrů, víš, a nevešli se mi do té soupisky, kde se tam jde 25 hráčů. Ale já jsem je i tak vzal na hostování, neregistroval jsem je do Ligy mistrů, ale nechal jsem si je jenom na ty poháry. Mhm. Kde jsem věděl, že nemusím registrovat. Takže z tohle pohledu by mi dávalo smysl, i když přijde nový hráč, tak vlastně taky je neregistrovaný, takže by vlastně měl teoreticky hrát. No. A teďka je zase druhá otázka. Může tam nastoupit v momentě do rozehrané sezóny? No právě, do rozehrané. A nebo to musí být tak, že na začátku tam je? To už jsou zase, no úplně nevím, ale mám takový pocit, že teoreticky podle mýho úsudku by mohl hrát ten FA Cup. No. Mhm. Což mimochodem nikde ještě nezaznělo, tak uvidíme, jestli jsem měl pravdu nebo ne. Jo. Marcus Rashford, útočník United, sklízí uznání za jeho mimofotbalovou iniciativu. Na adresu hvězdy Manchester United Marcus Rashforda se v uplynulých týdnech a zejména dnech valí jen samá chvála. Právě 22-letý Angličan se zasloužil o to, že britská vláda rozhodla o 6-týdenním prodloužením poukázek na jídlo pro sociálně slabší rodiny a jejich děti. Stalo se tak poté, co Rashford napsal otevřený dopis představitelům anglické vlády, ve kterém prosil, aby si rozmysleli své původní rozhodnutí o zrušení této iniciativy. Velké obrátky nabralo Rashfordovo volání o pomoc zejména na sociálních sítích, kde prosil každého, kdo může, aby se jednoduchým sdílením jeho příspěvek rozšířil povědomí o tomto problému a necitlivém rozhodnutí anglické vlády. Pozitivní reakce na sebe nenechaly dlouho čekat. Jedním z posledních, kdo vyjádřil obdiv na iniciativu mladého útočníka, byl jeho nynější coach Ole Gunnar Solskjær. Marcus změnil tohle léto životy mnoha dětí. Tohle bylo důležitější než jakýkoliv fotbalový zápas, řekl Solskjær. A coach United chválou nešetřil. Bylo skvělé Markuse sledovat během období karantény. Není to jenom o tom, že přiměl Borise Johnsona změnit svůj názor na celou věc, ale celá jeho snaha během uplynulých pár měsíců. Markus je skvělým člověkem, který dokázal v této myšlence, jak pomoci odrazit i svůj životní příběh. Využívá svého výsadního postavení v Manchester United, jednoho z největších týmů v zemi, aby vzbudil v lidech to dobré a pozitivně ovlivnil. Jsme na něj skutečně moc pyšní a i jeho rodina musí radostně sledovat, čeho dosáhl. Marcus je budoucím lídrem, budoucím kapitánem, možná Anglie, United, kdo ví. Takže jenom vlastně můžu se podepsat pod to, co říká Solskjær, není potřeba asi k tomu nějak nic extra co dodávat. Chválím. Tleskám. A super. Takže přesně tak, je to i vidno, že tleskáme. A za mě super, kéž by víc fotbalistů využívalo svůj obrovský vliv i takovýmhle směrem, takže za mě jo, určitě pozitivní, líbí se mi to. V Británii to bylo velká věc, aspoň na těch všetkých těch fotbalových sieťach, Goal.com, 90 minut, Sky Sport, BBC, to bylo jakože fakt brané, jakože velký obdiv všetci. Dokonce oficiální stránka Liverpoolu mu dala obdiv. Prostě všetci z futbolového prostředí měli brutálně velký obdiv. Čiže tu se to možná tak neriešilo, každopádně v Británii je to velká věc. Jo, souhlasím. Technologie okradla Sheffield o 3 body. Návrat anglické futbalové Premier League poznačil škandál s neuznaným regulárním gólem pre Sheffield United po zlyhaní technologie bránkovej čiary, takzvanej Hawk Eye. Zastupcová spoločnosti, ktorá jastrabie oko v súťaži prevádzkuje, sa po remize United na pôde Aston Villa 0-0 v dohrávke 28. kola všetkým ospravedlnili.
41. minúte brankár domáci chytil loptu po priamom kope, no následne s ňou prešiel až za brankovú čiaru. Hráči Sheffieldu avizovali gól, ale hlavný rozhodca duelu Michael Oliver ho neuznal. Odvolal sa na technológiu brankovej čiary a na to, že nedostal do hodiniek signál o tom, že lopta prešla za čiaru. Vedenie spoločnosti Hawkeye Innovation po zápase priznalo, že prišlo k chybe a ospravedlnilo sa za ňu. Podobná chyba sa nestala v žiadnom z predchádzajúcich 9000 zápasoch, v ktorých bola technika využitá. Hawkeye sa bezvýhradne ospravedlňuje Premier League, Sheffieldu a všetkým, ktorým sa tento incident týka. Na gól nereagoval ani systém VAR, ktorý teoreticky mohol hlavného rozhodcu upozorniť. Je to neuveriteľné. Sme v najvyspelejšej súťaži na svete, každú situáciu si môžeme niekoľkokrát pustiť a pozrieť si ju zo všetkých možných uhlov. Ale jasný gól neodhalíme. Na štadióne sme všetci cítili, že to bol gól. Videli sme to. Veď brankár chytí loptu, hádam, až niekde na tribúne. Keď sme hrali na jeseň na Tottenhame, 10 minút sme v daždi čakali, kým video odhalí centimetrový offside nášho hráča. Nerozumiem, prečo sme nemohli na správne rozhodnutie počkať aj tu. Rozčuľoval sa tréner hostí. Videl si tú situáciu? Nevidel, ale jdu si na ní teďka podívat. OK, ja som to videl. Môžeš k tomu zatím něco říct, no. Ja som to videl, jasný gól a zvlášť pri Sheffielde, ktorý reálne bojuje o pohárovú Európu. O Ligu mistrů. A stratiť takto body je akože riadny prúser. Keby sa to stalo v nejakom strege tabulky, že už sa o nič nehraje, tak je to prúser. To si deláš prdel, ne? Jo. What the fuck? Kámo, když byl totálně za tou čárou, jo, ale totálně. Ale úplně, já vím, já jsem to viděl. A prostě si bere, že teraz ztratili dva body, mali by 46, mali by rovnaký počet bodov jako United, s tím, že mají ještě o zápas méně. To si děláš píču, ne? Kámo, tak z toho jsem hotovej. No. No tak to není možný. Přidám, nesmíme zapomenout přidat odkaz do popisku na ten gól, kdo to neviděl. Na druhou stranu, podívej se na to i z jiného pohledu, Aston Villa 19. získali bod a ten bod o záchranu může být klíčový. A ten bod nemali mať. Teraz, keď vyhrajú zápas, budú mať 30 zápasov ako všetci ostatní, budú mať 29 bodov a vlastne West Ham zostúpi. Čiže treba sa na to pozrieť aj z toho pohľadu. No jasne, ale ja moje nechápu, kto byl pri tom varku, že tohle nevidel, ty vole. Víš, že si tohohle nevšimlo to varko. Ja chápu, hele, oni chápu to. Oni spolieli na té hodinky. Já to jako chápu, je třeba oko nikdy neudělalo chybu, jakože nikdy prostě předtím. 9000, tam to říkali, 9000 zápasů neudělalo chybu. A ani nechci kritizovat to je třeba oko, protože je to fantastická technologie, několikrát to zachránilo gól, negól, nějaký spory a tak dále. A to, že se stane chyba, nikdy se prostě stane. A pokud se stane jednou za 9000 zápasů, tak jsem s tím absolutně v pohodě, nemusím žádný problém, je to akceptovatelný. Ale to, že ty vole tohle neviděl. Kámo, z toho jsem hotový, že to neviděli u toho varka. No. Teď oni, co oni tam dělají? Teď oni jenom jediné, co mají, tak je kontrolovat tyhle, góly, ale... Já si právě myslím, že oni se spolehali na to, na ty hodinky. Víš, že oni prostě povedali, že neriešíme a spolehali se na ty hodinky, hodinky nezazvonili, my to neriešíme. Já si myslím, já to vím, kámo, ale to bylo jasně, to je jasně vidět, že je to za čárou, ale jo, že totálně. Totálně to je za čárou. To nie je, že jako to... pri gole, myslím, to dal taký sporný gól, myslím, že Benzema to dával, alebo Stones, čo vykopoval tú loptu proti Liverpoolu. Stones to vykopával. Tam to bol milimeter, tam by to bolo akože prúser, ale tam to bolo úplne, jo. Proste fakt, ako povedal ten tréner, proste to bolo až na tribúne to chytil. Ale on zapadl za tyčku, on zapadl doslova za tyčku. Jo, úplne, ako úplne šupa, no. Typ, tak to sa... A zvlášť tejto situácie proste, že Sheffield mohol mať o 2 body viacej. Mali by 46, no. O zápas menej ako United, rovnaký počet bodov. Mali by minimálne už tú Európsku ligu. Minimálne, a to stále môžu preskočiť Chelsea. Čiže... Čo poviem, no? To je hustý. Zamrzia tie dva body a zvlášť v konečnom zúčtovaní, ak tie dva body budú rozhodovať o postupe, nepostupe, či už do Európskej ligy, alebo do Ligy majstrov, čo sú oba vlastne veľké úspechy pre Sheffield, tak by som bol riadne nasraný. Jakože ne velký, to jsou životní úspěchy, který ten klub nikdy předtím v životě neměl. To jsou historické úspěchy toho klubu, teď oni v životě nebyli v evropských pohárech. Myslíš, že ne?
No nevím, nebo... Byli. Dobře, podívám se, nebo takhle, jasné, v posledních... Počkej, ale kdy naposledy, víš co? No, tak jakože keď se bavím v novodobé historii, tak okej, okay, to dává zmysel. Sheffield United. Po čem to najdem? Tak oni nemali ještě aj nějaký úspěch právě v těch evropských pohároch, či to si mýlím s někým? Nemyslím teda s Nottingham, ale... Okay, jakože vyhráli Premier League, ale to je více jak 100 let. Jo, nemali úspěch v Evropě. FA, jako poslední trofej vyhráli v roce 1925. Mm. To je více jak 100 let. Premier League vyhráli 1897, to je 130 let zpátky, víš co. Kolko? Nebo Anglicko. 1897 vyhráli Premier League. Nebo Anglickou ligu teda, tehdy ještě. To není 30 let, to je 130 let. Neříkám 130. Aha, já jsem to 100 nepočul. Jo. Jakože nemám tady, jestli někdy hráli evropský poháry, to tady napsaný není. Ani já nemám. A tak vzhledem na ty po... nemyslím si, že asi hráli, no. Hmm. Wow, wow. Tak tohle je hustý, no. Nepotěší, no. Hmm. Ale víš, hej, víš, co mi tohle připomíná? Mě tohle připomíná ty lineový rozočí, nebo brankový rozočí. Já jsem nenáviděl ty lidi, co jejich brankový rozočí. Já jsem je nenáviděl. To byla blbost. Já jsem mohl vidět ty vole brankovýho rozočího. Ano, mě bych ho trefil, kdybych ho někde viděl. Protože to byli borci, kteří stáli metr od jasných faulů, jasných penalt, jasných ruk a nic nedělali, jenom tam stáli a čuměli. To je, já jsem měl fakt tolikrát nervy na tyhle lidi, co dělají toho brankovýho jako rozočího. Ale za druhou stranu, byl to taky mezikrok mezi tou technologiou a tím všetkým, víš? Jo, jo, ale ty tam byli totálně zbytečný. Já jsem neviděl jeden jediný případ, kdyby brankový rozhodčí udělal něco, kdyby ukázal, že má koule, ty vole. Jakože nic. Ale... A tohle mě přijde úplně, víš, že u toho Várka bylo takové, ty vole, tak snad hlavně jako nic nesmíme posrat, tak radši nic dělat nebudem. Víš, že jakože radši nic prostě se neudělá. Ano. Nevím, mě to přijde, mě by zajímalo, kdo byl jako u toho Várka, protože toto je, to je, to je, tohle je fakt jako šílený. A hlavně v téhle situaci, taky ty vole, myslíš, že by se to mělo řešit tak, že prostě udělala se chyba 10 dál? Protože ten gol se jako může připsat zpětně. Bylo by to dobrý nebo špatný bylo by to, rozhodnutí bylo připsat by to špatně? Bylo by to spravodlivé, na druhou stranu asi tak to zpětně nechci robit, no. Zápas, no ale tady je jako, mě to sere, protože reálně Sheffield mohl hrát Ligu mistrů, neříkám, že tenhle zápas o tom rozhod, ale mohl, dva body jsou hrozně moc v téhle situaci, no, jasné. Jak je na tom Sheffield jako konkrétně bodově, ty vole, prostě vem si, že Sheffield má 44 bodů, kdyby, ne, jo, kdyby vyhráli, tak mají 46. 46, to znamená, že by měli stejně bodů jako United a o zápas míň, a na Chelsea by reálně ztráceli dva body s tím, že by měli 9 kol do konce ligy. Pozerám, a Sheffield asi Evropu nikdy nehrál. No. A tohle je fakt jako brutální, no. Yeah. Hm. Mě potěší, no. Vždycky oni mají vůbec ještě los. Hraju z United, Sheffield, s Tottenhamem. S Chelsea, a mají jako dost těžký los, ale no. A to jedno, aj tak. Ale i tak, no. Ty ako, vole, konečnom, tak to je hustý. Ako, okay. Keď to skončí tým štýlom, že proste všetky zápasy už prehrajú a tak, vieš, že skončí, dajme tomu, že tie dva body budú možno rozhodovať, či skončia 9. alebo 8., tak to možno riešiť nejako nebudeme. Ale ak by reálne skončí, dajme tomu 6. alebo 5. A tie dva body by im pomohli do Ligy majstrov, alebo do Európskej ligy, tak to je bude škandál, kámo. No to je ono. Ale je to Sheffield, tak otázka, jestli to bude řešit, ale no, doufám, právě, že jo. Nebo my na to minimálně upozorníme, ale uvidíme si i na Sky. Jo. Roy Keane a jeho komentáře. Keane byl šokován chybami obránce Harryho Maguirea a brankáře Davida De Gea, které podle něj zapříčinili vedoucí gol Tottenhamu v pátečním šlágru na stadioně Spurs. De Gea přitom označil za nejvíce přeceňovaného brankáře. Manchester United prohrál v pátečním zápase na hřišti Tottenhamu 1-0 po gólu Stevena Bergwijna, který se lehce prodribloval kolem Maguirea a nízkou střelou překonal nejistého De Gea. Teďka komentáře Roye Keana. Byl jsem tímto golem šokován. Během let jsem viděl spoustu zápasů, ale u něčeho takového zuřím. Nemůžu uvěřit, že Luke Shaw odhlavičkuje míč nahoru a běží dopředu, ale
naštvaný jsem hlavně na Maguirea, že reprezentační hráč dokáže něco takového a umírám z toho brankáře. Tohle je zkušený reprezentační brankář. Pokud bych byl v Oleho u kůži, udělal bych nějaké změny a některé hráče poslal ze hřiště. Spurs byli v pořádku, byli kompaktní, ale Maguirea a De Gea bych po zápase ani nepustil do autobusu. Nechal bych je stopnout si taxík zpátky do Manchesteru. Není to poprvé, co Keane kritizoval výkony španělského brankáře Davida De Gea. Ten udělal od začátku minulé sezóny už 7 chyb, které vedly ke gólu, a v tomto ohledu se řadí mezi nejvíce chybující brankáře v lize. De Gea je nejvíce přeceňovaným brankářem, jakého jsem za dlouhou dobu viděl. I když já bych chytil střelu Sona, to nebyl dobrý zákrok. Byl to na půl gól. Je to jeho práce, to asi myslí tu střelu Bergwijna. O Pogbově talentu není pochyb. To, co od Paula potřebujeme, je vidět tohle týden co týden, nejen jednou za pár týdnů. Klíčem pro každého hráče, který chce být považován za nejlepšího, je být konzistentní, a on v minulosti nebyl. Mám tu viac takých bodov, s ktorými súhlasím, s ktorými nesúhlasím a ktorými by som chcel vyjadriť. Povidej. To, že ten gól padol, bolo fakt akože, proste mal to chytiť. Na druhú stranu, on zase povie, že tá strela bola klská, všetko bolo mokro, pršalo, blablabla. Každopádne chytiť tú strelu mal. S tým súhlasím. Súhlasím aj s Maguirem, ktorý sa tam otáčal ako s kombajnom. To bolo neskutočné. To bolo proste šílený, kámo, to ako. To bol jak duchoce, to bol totální duchoce, než sa otočil. Krasoblústenie proste, vieš, on tam robil nejaké piruety, alebo čo tam on skúšal, nechápem. Ako na korčuliach. No úplne, on mi pripomínal jak nejakýho týpka z NHL, fakt na bruslích, nejaký úplne, že víš, z Deno Chára, když je zranenej. Okej. No proste, víš, úplne, no. Krasokorčuliar. Úplne, no. Alebo hokejista. Na druhú, čo tam píše potom ďalej, sa musím si niečo vypichnúť. Jo, Spurs byli v požádku, byli kompaktní. Nesúhlasím s tým. Pretože ak by hrali takto United, tak Keane by povedal, že proste United hrajú katastrofálne, že iba bránia. To isté, čo robil stále. S tým absolútne nesúhlasím, že Spurs byli v požádku, byli kompaktní. Hovno. Ak by hrali tak United, Keane by do nich drbal, že iba bránia a sú defenzívni a takto nemôžeme hrať. Úplná blbosť. S tým nesúhlasím. Souhlasím s tebou. A čo týka toho, že čo týka španielského brankára, že je najviac preceňovaným, opäť nesúhlasím, hlavne kvôli tomu, že na De Gea sype kritika už posledné 2 roky. To, že má zmluvu, akú má, OK, to áno, ale na druhú stranu, nikto nevynáša De Gea za posledné 2 roky do nebies. Absolútne nikto. Práve sa rieši to, že De Gea ide brutálne dole a všetko to odštartovali tie majstrovstvá sveta v Rusku, kde dostal ten gól proti Portugalsku, potom nechytil strelu a odtedy sa neho sype kritika a začalo sa to možno s tou kritikou až príliš akože skoro, že vtedy za tie góly OK mohol, ale ešte to nebol také katastrofálne, ako to je teraz. Jakože ja som niekde meziny, jako ze vším kromě toho posledního súhlasím s tebou, ale jinak jsem někde mezi, no, jakože De Gea za mě je přeceňovaný. Chápu, že na něj jde kritika, ale furt ho někteří lidi by ho zařadili do top 5 brankářů na světě, což je za mě totální šílenost a momentálně není ani v prvních 30. Určitě ne. Svýma výkonem. Není ani v prvních 30, ani náhodou. Toho zraky do prvé pětky, tak jako... Ale dobře, do prvý pětky je to možná jakože takové trošku moc, ale věřím tomu, že když se zeptáš 10 lidí, tak polovina ho zařadí do top 10. Golmanu. Myslíš? Myslím si, že jo. Jakože jsem o tom docela přesvědčený, že do top 10 by ho zařadilo 4 až 5 lidí z 10. Dá se souhlasit. Nedivil bych se jako tomu, no. A to je samozřejmě kvůli tomu jménu, kvůli tomu, že je nejlíp placený hráč v Premier League, což je absolutní šílenost, protože výkonama na to absolutně nemá. Ale Keane samozřejmě, jak jsi říkal ty, souhlasím s tím, co jsi říkal, prostě Keane je magor, jakože. On Spurs prostě... byli v pořádku, byli kompaktní, ako nie sa na mňa nehnevá, proste úplná stračka, hrali totálne hovno. Jo, byli proste stáli pred vápnem celý zápas, oni si nevytvořili vôbec nic, jediný co si Spurs vytvořili byla chyba Maguirea a De Gea. Jo, a potom tá hlavička toho Sona, čo tak vychytal De Gea, myslím, že to Son hlavičkoval. Jo, hlavičkoval to Sony, ale to proste byla hlavička doprostred. Jo, ale to bolo všetko, čo si viac vytvorili, nič. Nič? Opäť to je také moc subjektívne z Keaneovej strany, ktorý proste ani za 15 rokov ešte nepredýchal svoj odchod z klubu. Samozrejme, kritiku na De Gea akceptujem. Ja si ani nemyslím, že by Keane nepredýchal ten odchod z klubu,
ale on kvůli tomuhle je na Sky, z mýho pohledu. Kvůli těmhle kontroverzím. On si vytvořil image toho, že furt někoho kritizuje, plus v minulosti ve své kariéře byl prostě magor. Takže no, a on si vytvořil hlavně United, no pojďme si to upřímně. Já vím, ale on si na tomhle vytvořil tu image a kvůli tomu ho berou do Sky, protože proč jinak by ho brali? Z taktických znalostí v žádném případě by ho tam nevzali. Mm-hmm. On jako toho o taktice ví stejně asi jako můj Strejda. Mm. Ako je to možné, no, každopádně to, ako stále útočí na United za mě, já už se z toho smejem. Nevrám, že nemá vždy pravdu, lebo někdy trafí klinec po hlavičke. Áno, beriem, v prípade De Gea teraz, že ho kritizuje, aj Maguire, uh-huh. Plne s tým súhlasím, uh-huh. Ale niekedy vyťahne takúto volovinu úplnú, že normálne vidí, že ten chlapec je proste, nevie prekusnúť, že proste odišiel z United, ako odišiel. Za mňa to tak stále bude, lebo niekedy fakt kritizuje United, ale povie takú volovinu, úplnú blbosť, ktorá absolútne nedáva zmysel. Proste povie absolútnu volovinu. Uh-huh. A to je za mňa akože. A čo týka ešte toho Pogbu, na to sme trochu zabudli. Tu zase súhlasím tým, čo povedal. Pretože Pogba prišiel na ihrisko, bol vynikajúci, fakt najlepší hráč na ihrisku, ale ako povedal, potrebuje to predvádzať týždeň čo týždeň. A nie proste, že teraz má dobrých 30 minút, teraz príde ďalší zápas a opäť o Pogbe nebudeme ani vedieť. A opäť súhlasím. Ale řeknu to takhle, súhlasím s tým, pokud sa bavíme o Pogbovi ako top 3 na svete, stredním záložníkovi. Jo, keď bereš do úvahy ten potenciál, ktorý má na ihrisku. No jasne. Ja súhlasím s tým, že pokud tohle, že by to měl předvádět týden co týden, aby byl v momentě, kdy to bude předvádět týden co týden, tak bude nejlepší na světě. Mm-hmm. V momentě, kdy to předvádí teď, tak pořád patří mezi nejlepší záložníky na světě, ale není úplně nejlepší. Určitě ale furt patří mezi nejlepší, i když to předvede čas od času, protože on prostě, Toni Kroos ti tohle neudělá za celou kariéru. To, co udělal Pogba. Víš, je to prostě specifický typ hráče a Pogba je za mě extrémním způsobem kritizovaný za výkony, za který by jiný byli vyhlášený do nebes. To, že je má nevyrovnaný, je udělaný tím, že on jeden zápas fakt hraje jak totální bůh a druhý zápas hraje průměrně. Ale podprůměrně. Dalo by se říct v některých zápasech, ale není to tak extrémní, protože u Pogby je ta kritika fakt jako úplně nesnesitelná za mě. Jo, určitě. A úplně nesmyslná. Jo, určitě, protože ano, určitě souhlasím. Na druhou stranu, zase ber, že Pogba přicházel jako nejdražší hráč na světě. Tak logicky na to očekávání jsou je trošku větší. Určitě. To dává smysl, ale pokud se na to podíváš čistě objektivně, bez nějakého toho, že víš, Pogba je kritizovaný za to, že dělá tohle na sociálních sítích, jo, tolik stál peněz, ale čistě jeho výkony jsou pořád jakože 100% top 5 středních záložníků na světě, s těma výkonama, který předvádí jako doteď. Jakože za mě je úplně nereálný, aby nebyl v top 5 nejlepších záložnících na světě, s těma výkonama, který už teďka předvádí. A v momentě, kdyby to předával nebo předváděl je konstantně, každý týden, tak je za mě na úrovni Kevina a oni dva jsou nejlepší prostě. Momentálně Kevin úplně jinde. Ale díky tomu, že on ty výkony předvádí každý týden je vynikající. Pogba není tak často. Ale za mě v momentě, kdy Pogba bude ty výkony převádět každý týden, tak je na úrovni Kevina a jeden z nich je nejlepší na světě. Otázka, či bude, lebo už 4 roky se mu to nedarí. No jasně, otázka, či bude, ale za mě i když nebude, tak je to top záložník, extrémně top záložník, který patří i s těmahle výkonama. No. Určitě ano. Každopádně ty chceš do hráče, kterého koupíš, také prachy, asi ty výkony trošku stabilnější. Já bych to čekal asi, no. Asi jako jo, nebo asi jakože určitě jo, ale víš co, souhlasím s tím, že před tím příchodem jsem očekával stabilnější výkony, na druhou stranu ten přínos pro tým je za mě i odpovídající tomu, nevím jestli té ceně, protože ta cena jako byla fakt obrovská, ale možná i té ceně, protože on byl prostě mladý a má před sebou ještě spoustu let. Takže ty tam nebereš jenom tu cenu, jak bude hrát teďka 3 roky, ale jak bude hrát dalších 6 let ještě, nebo 8. Jo. Každopádně, ak by som mal ohodnotiť Pogbov prestup, tak určitě by som nepovedal, že je to zatiaľ úplně povedený prestup. Nehovorím, že dobrý, čakal som viac, poviem to tak.
Je to možný, no. Za mě není určitě špatný, bych v žádným případě neřekl. Čekal jsem viac, to je to pro mě to správné slovné spojení. Čekal jsem viac. Okay. A teďka je otázka, jestli ty očekávání nebyly přehnaně přestřelený. To je protože co se očekávalo od Pogby, jestli dá 25 gólů no a na dalších 20 nahraje. Víš, záleží, jaký byly očekávání na Pogbu. Jo. To je taky. Jdeme Piquetho. Mhm. Neboli Piquera. Piqué. Aha, ok, ešte raz. Piqué sa obáva Realu Madrid. Obránca tvrdí, že jeho tým sa po piatkovej bezgolovej remize na ihrisku FC Sevilla dostal z hľadiska boja o titul do zložitej situácie. Z postu lídra najvyššej španielskej futbalovej súťaže môže Barcelonu zosadiť jej konkurent Real Madrid v prípade nedelnejšieho víťazstva v San Sebastiane. Neviem, ako to dopadlo. Vlastne vy to viete, my to teraz nevieme. Pri rovnosti bodov má totiž Bielý balet lepšiu bilanciu zo vzájomných zápasov. Poviem to na rovinu, vidím to pesimisticky. Myslím si, že získať titul bude veľmi ťažké. Na základe doterajšieho priebehu ligy po reštarke si nemyslím, že Real Madrid stratí nejaké body. Tromfy sú v jeho rukách, vyhlásil Piqué. 33-ročný stoper si dokázal otupiť ofenzívnu silu tretieho týmu tabuľky, jeho spoluhráči vtedy však boli rovnako bez zuby a preto gól nepadol. Barcelonský kapitán Lionel Messi mal niekoľko príležitostí na strelenie 17. gólu vo svojej kariére, nepresadil sa však z hry ani z priamých kopov. Blízko bol v prvom polčase, keď jeho priamy kop vyhlavičkoval mimo bránky obranca. Na Piqueho pesimistické slova zareagoval na pozápasovej tlačovej konferencii Setien. Myslím si, že Gerardovo vyhlásenie poznačila frustrácia zo straty bodov. Nestotožňujem sa s jeho názorom. Snažím sa byť optimista a som presvedčený, že pre nás i pre Real bude ťažké získať v ďalšom priebehu plný počet bodov. Každý ešte môže zaváhať, treba sa sústrediť na seba a uvidíme, kto sa bude na konci tešiť. Marc-André ter Stegen zdieľal trénerov názor. Oba týmy nevyužili niekoľko dobrých príležitostí. Diváci pred televíznymi obrazovkami boli svedkami kvalitného duelu, ktorému chýbalo jediné góly. Remíza je však vzhľadom na priebeh zápasu spravodlivá. Stratili sme dva body, no nezostáva nič iné ako bojovať o ďalšie. Musíme zostať pozitívni. Čo týka tabuľky, tak 30 odohraných zápasov má Barcelona 65 bodov, Real zatiaľ 29, pri vašom pozeraní streamu vlastne už má 30, s tým, že ak Real vyhral, tak má 65 a preskakuje Barcelonu. Osobne si nemyslím, že v ďalších 9 zápasoch nestratí ešte Real alebo Barca body. Určite stratia. Oba stratí. Keď si pozmeš, Real má 8 remíz a 3 prehry z 30 zápasov a že by proste ďalších 8 všetko vyhrali, neverím tomu. Aj keď formu majú parádnu a hrajú zatiaľ po karanténe, fakt výborne. Taký ale tomu neverím. Ale nemyslím si, že v 8 zápasoch proste Real nestratí ani bod a že vyhrajú titul proste oskore. Ak by Barca tiež nezaváhala, neverím tomu. Jo. Taky si to nemyslím, no. Blbosť. Taky ne, no. A Piqué si to hraje na nejaké hry opäť, podľa mňa. Nejako prehadzuje tlaky a... Je to možný, no, ale je to možný. A nebo je to spíš Piqué proste, no. Piqué rád mluví. Jo, na Twittery. Takže tak. Hlavne. A Lewandowski, můj vrchol kariéry teprve přijde. To je hovorá, okay. Těším se na to, ty vole, okej. Okej, to je žustý. Na dotaz, jestli právě zažívá vrchol své kariéry, má však zkušený útočník jasnou odpověď. Myslím si, že ještě ne. Nejzářivější část mé kariéry je za rohem. Chci hrát co nejdéle, udržet se fyzicky na výši. Mám dost času na přemítání o budoucnosti, vidím to ale dobře. V srpnu oslavím 32. narozeniny, to ovšem neznamená, že se cítím na 32 let. Pro mě věk není relevantní v žádné věci, kterou dělám, ať už se jedná o fotbal nebo ne. Neplánuji zůstat mezi elitou 2-3 další sezóny, dívám se ještě dál. Těším se na to. Okay. Léva je zabiják, léva je borec, takže těším se na to. Jako. Proč to jeho staty? Jo, Leva prostě střelec. V Bundeslize v Dortmundu 131 zápasů, 74 gólů, 30 asistencí. Takže celkem v Dortmundu 131 zápasů a 104 kanadských bodů. V Bayernu 189 zápasů, 161 gólů a 35 asistencí. To znamená 189 zápasů, 196 kanadských bodů. Wow. Moc pěkný. Moc pěkný, no. Ty vole, jakože... Ale proč jsi na v lize mistrů? To je těž důležité. Kámo, hovado! V lize mistrů. V Dortmundu 28 zápasů, 17 gólů, 7 asistencí. V Bayernu 58 zápasů, 47 gólů, 11 asistencí. What the fuck? What the fuck, man? Leva je bůh, leva je hovado. Leva je blázen.
No, prostě... Ale on ešte povie, že má vrchol kariéry za rohom, vieš, že proste len príde. Koľko chce dať gólov? Nevím, ale je to blázen a těším se na to, pokud ty góly bude dávat, já budu jenom rád. Ale si prostě... teoreticky, ak by Bayern naplnil to, čo vlastně jsme hovorili v podcaste so Štěpánom, že by ještě vhodně posílili a doplnili ten káder, ten Bayern by byl ještě o dva levely vyššie. Kolko by dal Lewandowski gól, ak by si udržel formu? Strašně veľa. Záleží, jaký přijdou křídla. Pokud přijde Sané, tak by se mu to zlepšilo. Pokud přijde plácnu Mahrez, tak mu ty góly sebere. Víš, chci tím říct, že záleží, jaký typ hráče to bude. Protože máš křídla, který se tlačí do zakončení a křídla, který primárně vytváří šance. Jo. Ale ještě dajme tomu s kreativním pravým bekom, nějaké centriky do 16 viacej. Jo, vem si, že prostě přijde Pereira a Sané. To je jako, že to Leva bude mít ještě víc gólů. To bude úplná šílenost. Jako. Super, jakože za mě Lewandowski top hráč, vynikající fotbalista, pokud půjde nahoru, budu jenom rád, nemá proč končit, sice mu bude 32, ale je teďka na vrcholu. A s tím jeho stylem prostě zabiják v 16, prostě on ještě může dát fakt 3 roky v pohodičke. Jeho herný štýl není založený na rýchlosti, na ničom prostě. Vůbec. Prostě zabiják v 16, dávajte mi lopty a budem dávat góly. Souhlasím, takže... Je to dost možný, kluku, třeba si o Levovi budem za 3 roky povídat jako o vítězi zlatýho míče. No, já bych se mu to fakt dopřál. Já taky, já bych mu to hrozně přál Levovi. A za ty výkony, co má v tomto roku a v této sezóně, tak je to něco neskutečné. Tak on jakože reálně by si to zasloužil. Uvidíme, jak ještě se mu podaří. Furt máme teprve 6. měsíc, dlouho se nehrálo, byla karanténa, že jo? Protože my se bavíme tohle roku, ale ty myslíš tuhle sezónu, ne tenhle rok. Jo. On má tu zimu výbornou, tam akože bol akože nezastaviteľný, ale od januára neviem, ako sa mu darí schválne, veď ešte. Môžem podívať, no. Môžeme sa pozrieť, no. Lebo akože zimu mal brutálnu, tam preto zlatou loptou podľa mňa mal takú formu ako nikto. Podívam sa schválne na tie poslední, ne. Poslední, ty píčo. Počkej, ale jo. A ok, od ledna, jo? Zápasy. První zápas 19.1., jo? Jo. Budu číst, kámo se posereš. Budu číst, jo. Takže zápasy. Hertha, gól. Schalke, gól plus asistence. Mainz, gól. Lipsko, nic. Kolín, gól. Paderborn, 2. Berlín, 1. Frankfurt, taky 1. Dortmund, nic. Düsseldorf, 2. Leverkusen, 1. Brémy, 1. Freiburg 2 plus asistence. Pan Lewandowski. Takže je v pohodě. No, je v pohodě. I od ledna je dost v klidu, Leva, furt. Za ta kopačka se dává za sezonu však? Nie za kalendární rok. Ty vidíš, teď nevím, kámo, ty vole. Schválně jsem pozrieť, že ako je na tom v porovnání... Za rok nebo za sezónu? Asi za sezónu ta zlatá kopačka jde. Lebo tam, asi, je tam je ten koeficient. Jo, za sezónu, máš pravdu. Čekaj, ale chcem si to schválně pozrieť, či nenajdu na Transfermarkete právě štatistiky za rok. Player comparer, top scorers. Jako za jaký rok, jako za tenhle? Jo, iba za rok. Lebo to jsou sezóny stále. Jako 2020, jo? Jo. Někde to bolo, ale ty vole. A to je teďka asi docela zbytečný, že on z toho moc neodehrálo. To je pravda. Každopádně, jakože víš, evropská zlatá kopačka pri koeficiente 2 má 66 bodov, druhý Immobile má 54. No, čo vám na to viac poviem? Zlatá kopačka má asi istého majiteľa. Lebo tam on veľa gólov má napríklad práve Haaland, ale on ich má v Salzburgu. Čiže no, tam je to také, že on ten koeficient až tak nevyhrabe hore. To ne, no. A čo týka gólov celkovo, som je 19-20. OK, aj asistencií, tak je druhý práve za Haalandom, ale Haalandovi tam nahrávajú body práve ten Salzburg. Jo, jo. Inak Lewandowski, čo týka gólov asistencií, v sezóne 19-20 ešte aj pred Messim. Ty pičo, to je blázen. čo na to viac povedať, no. To je hovado, no. Je to búch, Leva. Teším sa, až sa na ní pojedem podívať na Bayern. Jo. Takže tak. Je to všechno?
Je to všechno? Hmm. Ideme streamovat, takže... ne? Dáme si nějakou pauzu hodinku a ideme streamovat. Jo, dáme si pauzu chvilku a dáme manažeros. Vy vlastně z toho manažera viděli včera, jo. Protože tohle vyjde až v pondělí a my manažera streamujeme už v neděli a tohle nahráváme v neděli. Může si pozrieť zpětně. Pro... jo, jo, jasně, bude to na tom druhém účtu. Mm. Takže tak. A teoreticky já si ještě asi pustím fotbal do pozadí. Kdo hraje teďka? O třetí Chelsea. Ty vole, tak to počkej, tak to nevím kam, jestli půjdem streamovat. Ne? Tak nejdeme streamovat. Myslím, že o třetí, či se mýlím, o čtvrtý? Ne, až v pět hrajou, 17:15. Ve tři hraje Newcastle Sheffield. Aha. Newcastle Sheffield jakože vidět nepotřebuji, ale Aston Villa Chelsea to není úplně špatné. No uvidíme, hele, dáme možná stream a podíváme se třeba na druhý poločas nebo tak. A záleží i podle sestav asi. Ale mě jako docela zajímá, jak bude hrát ta Chelsea, na tu Chelsea se chci podívat. Jo, já jsem večer pozrát Real o 10, to bude vlastně už po rozhovore, který máme naplánovaný, to se chcem pozrieť. Mm-hmm. Hej, ale víš, co bychom mohli zkusit, tak se na ten Real můžeme podívat taky spolu. Jo. Vilko. OK. Můžeme se na ten Real podívat spolu a víš, jak jsme zkoušeli nahrávat, to teďka ještě prodlužujeme to rozkecáno trošku dál, ale jenom tak ve zkratce, zkusíme to, že se na ten zápas budeme dívat spolu a v uzavření skupině to budeme jakoby komentovat. Nebo ne komentovat, že bychom komentovali zápas, ale prostě se budeme jenom bavit o tom zápase. OK. Může být. A, no i když teoreticky nevíme, jestli máš tu digi, viď? Že ty to ještě nemáš, že ještě nebylo pondělí. OK, tak nic. OK, tak ne, tak to nic. Počkáme na příští týden, protože ty budeš mít příští týden, už budeš mít digi, takže budeme si moc sladit, aby jsme měli stejně, úplně, aby nám to běželo stejně. Ke to pojde. Tak, je to pojde. Dobré. Tak jo. Hele, tak to, nevím, jestli to bude stříhat Dave nebo Adam, tak vystřihněte prosím tě tu část v tom závěru, ten zápas jenom. Jo, díkes. A pro dnešek je to všechno, ne? Jo. OK. Tak pro dnešek je to všechno, takže se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zase u dalšího podcastu. Zatím ahoj. Čauko.